Zdravím tady Trot, vítám vás u 36. dílu kampaně z Warcraftu 3. Na konci 35. se mi nenahrál zvuk. Nevím, jestli se vám to stává taky, ale já když mám zapnutý Battle.net a přepnu si sluchátka na bedničky nebo bedničky na sluchátka, protože obě zařízení mám připojené na jednou a jenom mezi nimi přepínám, tak Battle.net tuhle změnu nezaregistruje a potom se jakoby nepřehrává zvuk. Myslel jsem si, že se jenom nepřehrává do těch sluchátek nebo prostě mě, ale evidentně se nepřehrává tak, že se ani nenahrává, což je pěkně na huby. Naštěstí ten konec jsem měl jenom 3 minutky a tak to není nic hrozného. Dozvěděli jsme se tam ale, že Malfurion se konečně dozvěděl, že Tyran žije a teď se společně s bráchou Illidanem vydají ji zachránit. Možná bychom mohli dostat pod palec Nagi a stavět i tyhle ty jednotky, což by bylo fajn. Majev to pěkně pokazila, holka. Navíc nejen, že nemá svoji pomstu, Malfurion jí svázal kořeny, takže kdo ví, jak to s ní ještě dopadne. Nicméně. Jo, princ Kael'thas řekl, že naposledy viděl Tyrande, když jí strhla řeka. Pokud je naživu, mé Nagi ji najdou. Kde jsi našel tyhle ty divné potvory? Věř mi, bratře, nechceš to vědět. Našli jsme chybějící kněžku. Ona a její válečnice bojují proti nemrtvým, ale nedokáží se udržet o moc déle. Světlo Elude nikdy nepadne. Měli bychom pohnout, pokud... Jo, kompletně nás ignorují. Musíš udržet nemrtvé. Jasně, takže my budeme... Je riskantní ti věřit, Illidane, a Illidan říkal, že ona a Nagi se tam dostanou... dostanou rychlejc. Přísahám na svůj život, že ti přivedu zpátky. Věřím ti, bratře. Oh, že by velké usmíření, to je rodinné drama. Aha, dobré. Takže Malfurion Force. Tohle jsou naše. Jo, takže máme Nagi, super. Super, Naga, Myrmidon, Swamp Dragon. Tohle je co? Myrmidon, co je Swamp Dragon? Swamp Dragon, Turtle, to nechci úplně. Kouzelnice chcem. A chtěl by to nějaké vylepšovačky. Můžeme stavět Altars of Deep, Shrine of Ashara, to je toto. Shrine of Ashara. To bude ta střelecká jednotka, ne? Mám takové podezření. Jo. Tohle to je ten. Jeden bazének, druhý bazének, a to se nevylepšuje jako ty Nagi? Pět sekund, ok. Dvě z vás budou dávat damage, dvě z vás budou dávat ten armor. Quest. Máme zachránit... Aha, jasně, takže my máme... Dobrá, tak tohle je trošku... Tohle je trošku jinak, než jsem myslel, protože máme dvě základny. Nesnáším, když máme dvě základny. Fakt ne, jako. A hádám, že máme... Jo, máme dvoje prachy. Dobré, tak, Illidan. Tak jo, jdeme. Illidan může plavat? Nemůže plavat, ale může běhat, okej. Okay.
Našli jsme šutráky, co tady blokují tuhle tu řeku. Jsou hlídání lesními troly. Ale jasně, pokud je sejmem, tak by nás to mělo jako vzít rychlejc, kam potřebujeme. To je ten vedlejší quest. Okay. Dobře, ale tady musíme jet a musíme makat. Musíme makat, vy budete Control 2. Vylepšujeme druidy, vylepšujeme všecko, co jde. Evasion. To jsme ho krásně spapli. Vůbec neví. Vůbec, au. Aha. Tak, my musíme tady, to musíme ochránit za každou cenu. Kdo to tady sumoní? Lidám, pojď sem. Jo, hele, útok. Už jdou. Nemyslíš si, že jsem vás neviděl, hoši? Musíme zabít tady tohle. Dobré. Chtělo by to vzít ty klacky. Asi nějaké. Umřel nám druid, takže potřebujeme druida. Chtělo by to nějaké střelkyně, chtělo by to druida, chtělo by to tohle jim vylepšit. A potom by to chtělo i driady. Tak, ty seš... Počkat. Já vás mám jako jedničku? Ne, já jsem vás chtěl jako dvojku, proč jsem vás přehodil? Aha! Dobré, oni útočí i na nás, tak to je super. Tady tam, tam kašle, tam se nestihneme dostat, navíc nemáme dost střelců. Tak. Control 2, vylepšujeme to, co to jde. Hoši, ale že byste zabili jeli to, toho jednoho? Mirmillon. Janovi došla mana, kruci. Toho nemůžeme sežrat. OK, tady jsme to ubránili, potřebujeme další ty, potřebujeme další jednotky. Dobře, tady nám to všechno chcíplo. Jo. Zmetci letající. OK, potřebujeme budičky a začít dělat nějakou ochranu.
Tak, Mask of Death. Tak, recoverujeme hitpointy na základě damage, což je super. Tak, prosím tě, ty mi tady udělej... nějakou ochranu, jo, potřebujeme. Tak, teď jsme z toho to byli schopni zbourat? Výborně, výborně. Kam se máme dostat? Tady se máme dostat, ok. Akorát, že Illidan je sám momentálně, no. Illidan, pojď sem. Co je tady? Studánka života, skvěle. Tam, kdyby nám někdo přežil, tak to můžeme takhle udělat, ale bohužel nám nikdo nepřežil. Berem další. Tak, Malfurion, máme tady ty budičky, někde máme. Jako mě docela fascinuje, jak to tady máme rosto. Rozsekané. A já potřebuju ale tu ten strom za zraku. My nemůžeme Virmy, aha. Tak já jsem chtěl Virmy a tím pádem hádám, že je nemůžem, ok. Control 2. Tak, vy jste tady, Illidan, pojď sem. Tak jo, jdeme dál. Sice nejsme komplet, ale to nevadí. Nebudeme se zdržovat. Já si můžu nastavit vlastně waypoint na Illidana, ne? Mám taky pocit. Nemůžu. V čem to bylo? V čem? Počkej. Jo, můžu si to nastavit na Illidana. Sakra. Tak asi máme jít sem, podle mě. Tak holky, doufám, že budete dělat ty armory. Tady se nedá projet. Inferno Stone, ok. To dělá Interfala, mhm. Dobře, ale tady se... Tady nechci úplně jako fungovat. Kašlete na to, jako nebudeme zbytečně bojovat. Interfall a Stone je super, ale teď jenom se musíme dostat k té Tyrande. Tak pojď dolů teda. Tam tudy cesta nevedla. Tyrande je na tom relativně ještě dobře. Okay. Tam musíme udělat obranu jako větší. Tak. Okay, tady je hromada nemrtvých, ty chceme zabít. Jo, počkat, já mám zrušit tu bejsku asi, že? Jo, mám zrubat tu bejsku, ok. Nekromanti pošahaní. Ok. Jako jdou po nás docela drsně, blbci. Dobře. Dobře, tady další, takže znova a lépe. Tak jo, konečně máme cíl. Máme cíl a máme zničit bejsku, ok. Tak, výborně. Takže začneme hnedka, tady ten strom nepotřebuji jen tak vylepšovat.
Dáme si, víš co, kašlem na to, udělej mi toto. Tady přihodíme dva borce jako těžičky. Ty pojď sem. Udělej mi obranu. Tak, vy jste tady, jo, dobrý. Tak, waypointy. No pojďme, musíme zrušit červenou bejsku, než dělat nějakou jinou blbost. Tak. Tím pádem, tohle je Malfurions. Malfurion nemá prachy, Malfurion, ty si sebereš tady Shadow Orb, magickou runu a mana stony, protože abys měl manu. Tak. Vy jste teda kontrol jedna, nemyslete si, že jsem zapomněl, že útočí tady odsaď, jako nezapomněl. Tak, uděláme ještě tohle, tady to dáme trošku, ty si vem klacek do ruky. Tak, kontrol 2. Tady toto. Tak a ty jsi kontrol jednička a jdeme. Jdeme. Tak, tady najdeme. Jo, ty troly chcem, akorát že nesmíme tam chcípnout tak blbě. Uvidíme. Tak. Optional quest. Dáme si nějaké střelce. Jasně. Control 2, tady to chce nějaké vylepšování, protože sakra proč ne? Tak. Control 2. Proč nemáš tu kládu? Ty už jsi s něčím bojoval, nebo ještě ne? Multitasking. To mi nikdy nešlo. Tak, super, teď jenom třeba pomaličku, opatrně. Tak, zapte tohle. Kdo jsou oni ty žabáky? Mana burn. To dává damage podle toho, jak pálíte manu, to není vůbec špatné. Ham? Ten želvák je docela drsnej. Jo, hlavně, že jsme kruci naběhli to. Ale blbost. OK. Tak. Majdan si krásně pálí manu. Tak,
Zabijeme nejdřív ty borce kolem. Ti mu nebudou dávat aspoň support. Tak, tohle jsme zvládli líp. Tohle jsme zvládli kdo ví jak. Blbec. Tak. Dvojka. Děláme střelkyně. Ale blbec, jí dám, pojď sem. Jo, on to přežil, no, tak protože já si furt pletu dvojku a jedničku. To není úplně dobré. Tak, a ty mi jdeš dělat další obran, další sérii obrany, jo, ne? To je co, tohle? Tak, tohle jsme sejmuli. Máš masku. Tak, dostali jsme checkpoint. Příště si načtu checkpoint a nebudu to začínat celé znova. Tak. Teď je otázka, no. Jo, jasně, ono nás to vede k té bejsce. Tady. Nás to vede k té bejsce tady. Tak, Ilida nemá nic. Tady to chce povylepšovat. Tak. Je potřeba, abyste dvě z vás dávali ten armor, to říkám. OK, zelenou nemusíme zlikvidovat. Ty zdrhni, protože ty máš v sobě hnusa. OK, zapni tady tohle. Možná bychom měli trošku jako to, trošku fungovat. Výborně, ale dokud budou posadka ta pulty, tak jsme pěkně váhy. Ale ještě neposlali ty hrdiny. Takže toho využijeme. Hele, jako tohle musíte sejmout, kurci, to nejde nechat, aby nám tady sejmuli jako... OK, potřebujeme víc střelců. Furt máš sebe toho hnusa, zdrej! Dobrý.
Dobré, tady jsme se ubránili. Blbé, že nemáme žádné léčení, jako. Tak. Kontrol 1, super. Vy budete házet tohle. Ale potřebujeme ty střelce. Že tam se nedostaneme přes ty letecké blbce. Tak, začni léčit. Ty mi tady udělají další strom. Tohle si to vylepšíme. Kontrol 2 a jsou tu. Pume. Tak, třeba to prostě hlídat, jako úplně. Aby jen tak neumřeli. Jo, a mohl bych si vylepšit druidy, aby mohli léčit, že? Parazit, kdo to dělá? Jo, tihle, jasně, to jsou oni ty nagy. Oni jsou oni parazity, dobře. Tak, kde mám primary defenzivy struktury? Tak, makejte na tom. Já se nechci úplně strachovat, že o to tady zase přijdu. To stejné tady. Ale naštěstí tady to je relativně v cajku. Dokud nám nedojdou prachy, tak jsme v pohodě. Jakmile nám dojdou prachy, tak jsme v háji. Kontrol 1. Chtělo by to možná vzít a postavit další barák na jednotky, ať to děláme rychlejc. To je tenhle bazenek? Jo. Tak to. Jdem, to teďko nejsme pod útokem, tak by to mělo fungovat. Máš ještě v sobě toho hnusa? Nemáš, dobrý, to už se ostrávil. Skvěle. Umíráte nebo neumíráte? Co? Hej, proč nemůžeme útočit na tohle tajícího blbce? Tak. Jsou to nějaké nagy. Tady tohle musí sejmout, protože tohle se nedá jako. OK, ale Illidan je v pohodě, Illidan má nějaký ten, ale dvojka. Dobrý. Tak. OK, jsem mi tady tyhle blbce. Illidan tady může chvilku bojovat. Dějte se někdo, jaké máte Illidan životy. Tak, já to zkusím udělat takhle, aby se tady dalo chodit. To by, myslím, nemuselo být úplně špatné. OK, hele, Illidan je docela drsňák, jako jo.
Tak, ty ne, jsi parazit, tebe nechcem. Tak, Illidan, dokud to zvládá Illidan tady likvidová, tak je to v pohodě. Akorát, že pak tady ještě ta červená vejska. Tak, házejte ty parazity, to by nebylo vůbec špatné. Mít tady hromadu malých murločků. Tak. Tohle jsme sejmuli zatím. Pohoda. Potřebujeme další jednotky. A oni nedokážou toho Illidana sami přežít, jo? Nebo sami přejít. To je blbé docela. Tak, sejmeme tohle. A vy pojďte na průzkum. Zjistíme, co tady máme kde. Jo, dobře, no, tak to asi úplně neklapne. Ale prd. Vy jste tady, jo, vylepšování, nemůžeme. Vylepšíme strom. Pak můžeme vylepšovat. Tak, Illidan, počkej si na ultimatku, to je jedna věc, a zeber si i tady Interfala, to je druhá věc. Inferno Stone. Jo, to přesně to jsem potřeboval, abys jako měl. Protože to nám dá Interfala a to je hodně dobré. Tak, tady máme nějaké nové jednotky, takže pojďte sem, vás potřebujeme. Prostě chceme další, jak to tady vypadá, jo, my nemáme, počkat, potřebujeme ty, ne. Kdo se v těch nagích, maximum number, ano. Tak. Výborně. Už má Illidan účko má, dobré, jdeme. OK, tady to asi nějak úplně neklapne. Dokážeme zdrhnout? Ty kráso, tady je strašně spousta letajících jednotek. Jako fakt velká spousta letajících jednotek. Takže evidentně potřebujeme víc střelců. Okej, pojď, ale nemáme prachy. Nemůžeme si nějak poslat prachy? A ještě navíc Illidan umřel. To je blbec. Jako tady nemáme časovou misi, to je fakt, jo, ale... Tak, potřebovali bychom dalšího obra. Vylepšit studánky. Blbé je, že nám prostě umřel Illidan jako. Tak. Jo, a teďko tady ještě navíc útok, takže přijdeme o hromadu jednotek.
Tak, teďko potřebujeme zabít tady ty nekromanty. Protože to bude nekonečný příval nemrtvých, pokud si něco neuděláme. No, nic jsem to říkal. Všichni zpomalení jak němi film, kurci. Uděláme Lidana. Já nevím, jak to tady s těmahle jednotkama vyhrát, když jich je tady tak brutálně hodně. Kolik máme ještě peněz v dole? 12 tisíc. Tak, dobrý. Ale, blbče. Dobrý, zachránili jsme to, ha. Pojď sem opravovat. Jako útočí zprava, zleva, zepředu, zezadu. Takže super, tady ten strom musíme trošku přesunout. Protože tady se jako nedá úplně pochodovat, takže tě pošoupnem. Pošoupneme strom války. Tak, Illidan a hromada jednotek. Jako já nevím, já bych možná tam zkusil nejdřív naběhnout s Illidanem. Jako víš co? Vždycky jich pár posekat a pak se stáhnout. Stejně musíme počkat, než naverbujeme dost prostě jednotek, jo, tady. Bez toho se úplně nehnem. Takže Illidan má čas. A je tady léčící studna. Akorát nevím, to je co. Mana burn, b. Jo. Tak. Tak, krásně ho tady zlikvidujeme, což nevím, jestli nám úplně pomůže. Že i na desítce. Musíme se jít vylečit. Ne, hošku, jako opatrně. Tak. Tohle dáme jako Ctrl 3 a budeme furt posílat posily. Illidan, pojď sem. Tak, teď tam naběhni. Ty nemáš to dělat? Nemáš, no. Je jako docela drsné, jak máte ty levné všechny ty baráky. Dobré, dvojka. Kdyby nám tady ta tyran de fakt jako bodla. Nejlepší je, že ty máš sakra tolik peněz, hošku. Ty máš tolik peněz, až to pěkné není. Dřeva nemáš, aha. OK. We've got to keep fighting. It cannot end this way.
Nemůže to takhle skončit, no evidentně může holka. Tak. Musíme udělat nějaké driády, protože bez toho to úplně nepůjde. Myslím, že driády budeme potřebovat. Tak, akorát mi štve ty prachy, že si nemůžu vzít no s Illidanem. OK. Tady bych možná mohl nabrat nějaký peníz, ale kašlem na to. Tak, control. Control 2. Plus Illidan. Control 1, pojďte sem. Jako štve mě ten interval, protože ten... Ten interval měl přijít. Na, dvojka, ne. Vy teďko nejste pod žádnou partou. Parčíc. Ty a ty budete kontrol 1. Vy jste kontrol 2, budete snipit ty draky a vy jste kontrol 3. Tak, jednička, dvojka, trojka, jednička, dvojka, trojka. Snipěte ty draky. Dobrý, jednička zabijí tohle. Ne, dobře, jednička zabijí tohle. Blbá věžka. Tak, zůstala nám jedna parta. Tři manů. Tak, co nám tady přibylo? Střelci, super. A oh, toho nekromanta, protože ten to tady začne vyvolávat, no, když jsem to říkal. OK, backnem to, čekáme na posily. Zničili jsme věžku, zničili jsme nějaké věci. Takže teď jenom je třeba to tady udržet. Tak. Tak, potřebuju Nagi, protože ty parazity to bude super. Ještě pár Nag potřebujeme. Jo, mezi tím nám tady sejmuli tohle zase. Ah, blbec. Viděl, že mám Furion spí nebo co? Krucina. Jo, hlavně nám došel důl. OK, ale... Aha! Já jsem to nestihl uchytat. Počkejte, až se ten Illidan probere do prčíc.
Aby toho nekromanta. Blbej slíp. To tady tyhle blbce. Tak nejdřív tady tohle, protože ten je zranitelnější. Hej, další letající blbec. No, super. Tak, děláte, stavíte se? Nestavíte, proč se nestavíte, kruci? Říkejte mi, že jste všichni chcíplí. Tak, Nagi. Tak, borci docela jako útočí. No, my tady máme hromadu parazitů. Tohle musím... A do prčic. Tady je další frostvirm, chápete to? Prostě další ten blbý frostvirm. Proč to děláte tak jako moc? Jako, trošku tvrdě potom jdete, hoši. Trošku moc tvrdě na můj vkus. Tak. Jiron má zase účko. No ty král... Ne, to je znova ten blbec. Jak? Jak se mohl tak rychle oživit znova? Hej, tohle mě nebaví. Jako fakt mě tohle nebaví. Já chápu, že to má být asi nějaká výzva, nebo něco pofiderního takového blbého, ale... Ale tohle není výzva, to je prostě blbost. Jo, mě došly prachy. Musím bránit Malfuriona. Musím bránit Malfuriona prostě. Tu bejsku. Do toho musím tady útočit. A prostě ten borec se tak strašně brut... Navíc nemůžu ten komp dostat z toho, že? Já ten komp nedostanu nikdy s... Z peněz. Prostě ani náhodou. Tady ta benší dělá ten mana shield. Illidan je prostě sám 1v1 je silnější než tady ten blbec, jako o dost, kraso. Ale je mi to co? Je mi to patné jak mrtvému zimník? No, teď tady další útok. Nic, my musíme jít dopředu, jakože, protože jinak to nedopadne. Ale pokud tu zase budou mít ty letající jednotky, tak já se nedostanu skrz. No, dějte se, znova, hej. Znova prostě virm. Pavouci, další virm. Ne. You shall not pass prostě.
Tohle je na huby. Okay. Malfurion už nemá manu. Dobré, tady jsme odrazili Nyaxika útok. Dobré, super, jak chleba. No, ale ty věrmy mi prostě zničí moc. Ty věrmy mě zabijou. Dějte se. Ty věrmy mě zabijou. OK. Takže největší problém jsou co? Letající jednotky a tady tohle. Hádám, že jsme dostali zase přes držku. Tady to už neubráním. Dobrá tedy. Já tady nemám žádný plošný damage, abych se dokázal přes to dostat. Jako čekal bych... Tyrande, proč ta Tyrande je tu a nezautočí taky, no? Protože se nedostane přes tu blbou řeku. Tady mě rozmlatili, nemám prašule. Tady mám jenom 2000, takže ty jednotky nenaverbuju. V tom dole jsou poslední 3. OK, takže poslední final push. Udělám jenom 2 Myrmidony, protože ty jsou to. Ty jsou pase jako docela. Děláme 3-4 tady tyhle sty a děláme střelce. Děláme tady tohle. Tak jo. Final push. Illidan je skoro mrtvý. Illidan je skoro mrtvý, ok. Jako teoreticky asi bych mohl expandovat dolů, ale tam je zase ta zelená základna. A já tohle ekonomicky nemůžu vyhrát, za chvilku Malfurionovi stejně ty prachy dojdou, že jo? Aha, dobře, už je tady znova. Ne, já to musím porazit jedním pušem. Já to musím porazit jedním pušem, ne prostě vícero, jako tohle je totálně na houby. No, tohle je totálně na nic. Buď to tady budem kajtovat. Já bych potřeboval, abys dával hold position, ale tak to snad dáš. Tak. Vy budete nahazovat armor prostě. To je mnohem lepší, si myslím. Ten armor dává brutální odolnost. Tak, Illidan, pojď sem. Kolik jsi toho zabil, chlape? Kdyby se mi podařilo zničit jim tady pár baráků, jako, tak by to bylo úplně super. No, jenomže to se mi nepovede ani náhodou. Jo, tady ten Virmnest a tak, to kdybych sejmul, tak je to úplně skvělé, ale bez šance, podle mě. Teď mi Illidan ještě umře, ne? Skoro. OK. Illidan, ty se musíš jít vylečit. Jdi se vylečit. No, jasně. Tady další útok. No,
Jo, ti Mirmioni teďko s tím armorem žijou prostě mnohem jako déle. Aha. Dobře, to vás teda už jako hoši moc nezbylo. Tak. Illidan je dán, ok, Illidan je vylečený. Takže Illidan plus vy. Kontrol 1, pojďte sem. Vy jste kontrol 2, budete to snipit. No, vy jste kontrol 3, protože vás nic není. Ty kráso. Tohle už ale Malfurion jako asi nedá, mám taky podezření. Tak, léčíme. Ale uděláme ten final push, protože jinak jako konec. Tak. Jednička, dvojka, trojka. Máme další nějaký? Nemáme, co? OK. Máme tady vás, vyšší. Můžete fungovat jako tady ten. Malfurion umře, teď je otázka, jestli když přijdeme o elfy základnu, jestli to je prostě důvod pro hře, nebo ne. A jdeme dělat final push. Ale kašlem, jako jo, přesně tak, tohle jsem chtěl přesně udělat. Dobře, umřeli nám ty borky. Snipněte to. Snipněte to a jdeme na to. Illidan má bonus, takže tady s tím jako musíme, tohle už musíme pušnout. Jestli to nedáme, tak jako konec. OK, sejmete tady tohle. Pryč, nenechte do sebe střílet, jako zase nemáte tolik života, hoši. Tak, zrušte tady tohle. Illidan jde na ně. Ty krása, znova, hej, jo, vidíte to? Můžete to prosím zabít? Děkuji. Tak. Tady máme nějaké jednotky. Tohle třeba zničit, ať se ten blbec neoživí. Že pokud to sejmem, tak se neoživí a můžeme to ještě vyhrát. Nebude tady ten jeho hrdina. Jo, jenomže Malfurion nemůže padnout, že on nemůže přijít do všechny baráky. OK, takže plán na příště je úplně jasný, jo. Neutočit po vlnách, prostě vybudovat dobří armádu, namaxovat to na killshot, tady na tomhle tom poloostrově.
vybejtit je od, vybejtit ty blbce z těch, vybejtit ty blbce z základny, abychom nebojovali pod věžma. A potom zautočit. Vzít si pár želv, které budou jenom ničit budovy. To možná taky byla chyba, že jsem ty želvy neměl, že jo? Protože tak ty budovy držely hodně dlouho. Bylo to velice poučné. Kdybych věděl, že Malfurion nesmí přijít o všechny baraky, tak někde postavím ještě studnu nebo něco. Prachy na to byly. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.